Takže hoahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u prvního partu na mojí další zcela novou herní sérii na hru Hitman Absolution. Série, o které jsem už tolikrát mluvil v Batman Arkham Origins, kterou jsem tak strašně sliboval před začátkem Batmana Arkham Origins. Jo, tak jak slibuju, tak teda plním, že když se Batman objeví příběhově a prostě celkově v progresově ve středu hry, tak máte očekávat první part Hitmana Absolution, tak tady to máte, tady to plním. Aspoň se to tady konečně zase proředí trošičku a nebude to jenom nudně. Batman Back to the Future, Batman Back to the Future, ale že tady přibude do trojlístku ještě jedna herní moje srdcovka. Jo, proč zrovna Hitman Absolution, proč ne nějaký ten předešlý titul Hitmanovského univerza? No tak z toho důvodu asi, že ne všechny ty předešlé Hitmany jsem hrál, jo, a právě Absolution znám asi tak nejlíp, jo, okoštoval jsem ho asi nejvíc celé té Hitmanovské ságy a celkem mi sednul. Jo, co se týče toho novodobého Hitmana, jo, tak ten mě taky oslovil, ale jakmile jsem prostě zjistil, že tam musíte být non-stop připojení k nějakému tomu serveru, jo, i když hrajete single player hru, tak si říkám ne, radši si zahraju co by sérii Hitman Absolution, jo, který je spíš takový lineární oproti všem těm předešlým titulům a jeho novějším bratříčkovi, jo, tak radši tohle, než být prostě někde furt připojený, protože já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, že kolikrát se mi stalo, že mě během série přerušil prostě někdo, jo, ať už prostě na Messengeru nebo na Discordu, Skypeu, Hamači, jo, tak od té doby net vypínám, jak na telefonu, tak na počítači, jo, tak chci si zahrát nějakou hru, kde nemusím být prostě nutně připojený k nějakému serveru, aniž bych prostě dělal něco s multiplayerem. Jo, takže radši jsem teda šel po Hitman Absolution, i když vím, že skalní fanoušci Hitmana toto moc nepovažujou za pravoplatného Hitmana, jo, kvůli tomu právě, že tady je ta lineárnost a nepodobá se to už třeba tomu hernímu tomu modelu, jako byl třeba předešlý titul Hitman Blood Money. Jo, ale to mě nesere, protože, jak říkám, já jsem taky člověk, jo, co prostě si zahraje cokoliv, co mu přijde pod ruku. Jo, ať už to je nějaký starší titul, i ten novější, ale musí kolem toho prostě vyprchat ten veškerý boom, který ten novější titul má, jo, takže asi takhle. Jo, takže u Hitmana to už několik let opadlo, jo, tak jsem si říkal, že by to mohlo být asi teda jeden z těch dalších důvodů, proč to teda neskusit. Takže jdeme na to, dámy a paní, už tady přes 3 minuty kecám jak idiot, jo. Někteří z vás to nemají rádi, já vím, že někteří z vás by mě za to určitě vymrskali. Hlavně jeden romský komentující, který už ani komentovat nemůže. Chudáčku. Jo, takže jdeme na to, dámy a paní, jdeme na to. Nová hra. Obtížnost, jakou dáme, no tak nebudu to přehánět, protože jsem říkal, že já nejsem zas takový expert na Hitmana, dáme to na obtížnost normální, ať zas někdo nemá keci, že hraju na nejlehčí obtížnost, jo, protože jestli chci mít ty vole zhlédnutí, tak musím hrát minimálně na normál. Jenže mě jsou nějaké takové ty zhlédnutí a tak uprdel, já tu hru hraju z toho důvodu, že si to chci užít, ale i tak. Hitman tady tenhle na lehkou obtížnost mi přijde až kurevsky lehký. A chci aspoň takovou střední výzvu, ať ta hra je aspoň trošičku blbu vzdorná, protože já jsem v některých případech fakt obrovský blb. Jo, tak bych chtěl okoštovat, jestli
jestli ta blbůvzdornost téhle z té hře je aspoň na obtížnost normal. Takže jdeme na to, dámy a paní. Takže normal, zvolené, vybrat, ano, a jdeme na to. Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. Seven. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner? Tak jsme teda ve hře, dámy a páni, konečně jsme se ocitli po celkem dlouhém intru ve hře. Nevím, byl to sice tak dlouhé intro jako třeba ve Warrior Within, Princi z Perzie, ale i tak celkem dlouhé. Už mi přišla ta trapná chvíle ticha až moc dlouhá, tak jsem rád, že teda konečně zase mohu kecat. A hlavně, že mi zas do toho kecá tutoriál, takže správně jsme v první misi. Tutoriál misi, která nebude zas až zas taká těžká. Jo, takže tady to ještě tak jako takovým, jo, zhruba do té polovičky ještě tak zhruba, jo, vím co dělat do polovičky hry, ale potom už to bude kompletně blind průchod, až se dostanu potom do pozdější fáze hry. Jo, takže jsme tady, známý agent, který vypadá zezadu jak Slenderman, akorát má na hlavě vytetovaný ten čarový kód s označením 47. Agent 47, Slenderman se ksichtem. A jdeme teda do hry, baby. Na tohle jsem se konečně těšil. Už hodně dlouhou dobu. Takže jdeme. Jdeme na to. Takže náš cíl, dámy a páni, je Diana Burnwoodová. Co víme o téhle té paničce, je to, že v předešlých dílech i v díle následovném nám vždycky dělá takého toho hlasového mentora na sluchátku, jo, říkala nám, kde
co je, kde je, jaká překážka, koho máme zabít, dávala nám nějaké prostě takové ty informace a různé detaily z okolí a prostě o samotných těch cílech, které máme zabít. A teďka bohužel došlo na ní, protože se v agentuře, pro kterou tady Agent 47 pracuje, jo, dopustila se nějaké rádoby zrady, jo, kde došlo ke kompromitování, nebo k čemu to vlastně došlo, jo, takže jako prostě pomstu agentura se rozhodla jí zabít a poslala teda na to nejlepšího muže, čili nás, Agenta 47. Tak jdeme na to, dámy a páni. Takže směr, tady tenhle ten krásný vilovitý komplex, ve kterém se někde ukrývá Diana Burnwoodová a jedna jistá holčička, kterou si ale doufám z intra jste si zapamatovali, protože kolem téhle z té holčičky se potom pozdější zapletka hry bude točit až do konce. Jo, takže jenom tak, abyste věděli. Kurňa, to je krásná... Do prdele! To jsem zrovna, jak jsem chtěl říct, si chtěl prostě zanadávat, pokochat se výhledem na Chicago, jo, tak mi tam musí skočit tutoriál mise, teda tutoriál zpráva. Takže co to tu máme? Podle šefa oddělení CIA Benjamina Travise se má dosavadní prostřednice Diana Burnwoodová dopustila z rady a zmocnila se důležité investice dívky jménem Victoria. Ano, to je ta holčička, kterou jsem zmiňoval před pár sekundama. Mým úkolem je odstranit Dianu a získat tu dívku. Osobní poznámka: Diana mi zachránila život, ačkoliv jsou důvody k odstranění opodstatněné, nejsem na tento úkol pyšný. Je mým cílem, nesmím se osobně angažovat. Takže city stranou, musíš nasadit svůj ksicht a své pocítění bezcitného zabijáka. Takže teď na druhý pokus chci se pokochat tím krásným panoramatickým pohledem na Chicago a na ještě pěknější vodu. Pro někoho to může být strašná voda, mně se to líbí. Jo, asi mám nějaký špatný vkus na grafiku, podle někoho, ale mě osobně se to líbí, je to pěkné. Tak jo, takže teda jdeme. No nekecej, ty to tady dokonce vidím, no trespassing, ale... Já jsem hitman, já se dostanu všude. Včetně toho, že já být mistr převleků. Space, se kryješ. Oproti předešním hitmanům tady takhle to... Mám taky dojem, nešlo, pokud jste teda se nepřitisknuli k té zdi sami. A ne, že tady máte nějakou speciální funkci na to. To zní jako plán. Na to bych bez tebe nepřišel. Dobrá, tak honem. Každopádně doufám, že tady v téhle z té hře nebudu mít nějaké drobné zalaginkání, protože vím, že v době, kdy tahle z ta hra vyšla, dámy a páni, tak ona byla značně náročná, co se týče na počítače. Jo, tak vzhledem k tomu, že ten můj komputer je taková střední herní třída, jo, tak si myslím, že na střední detaily by to teda mělo zvládnout po celou dobu hraní i těch graficky náročnějších terénech téhle hry. Takže pravé tlačítko zamířit, ustálím mušku, cik tě. A máš to. Čisté zabití a čistý průstřel to není. Asi ne, nějaká krev tam vždycky zbyde. To je ta rana po kulce? Ne. To je to radoby na slouchátku a vysílačka, co má v tom uchu. The body is now hidden. The container has room for one more body. Těl. Tak hele, co to tady máme? Oproti předešlým hitmenům, tady jsou záchytné body. Pokud teda hrajete na obtížnost lehkou, normál a nevím, jestli ještě na nějaké těžší to je, ale vím, že na puristovi žádné záchytné body nejsou. Tak jo, hochu. Děláš obrovskou chybu, že se neotočíš, kecáš tady v tom telefoně komůrkovém, protože já mám k tobě výhodu, že můžu k tobě přijít a uškrtit tě. Tak. Oproti předešlým hitmenům tež můžu zmínit, dámy a paní, nemusíte tu strunu natahovat. Stačí, když k tomu nějakému nebožákovi přijdete a
Hitman se o všechno postará. Zjednodušování hry jak vyšité tež. A v tom byl právě ten Hitman v některých ohledech dosti těžký, jste si tam všechno museli hledat sami. Tady vás v některých případech fakt ta hra vede za ručičku a potom díky jedné funkci, kterou si ukážeme o pár minut později, tak je ta hra značně vylepšená a dělá možná tady z Agenta 47 celkem i nadpřirozenou bytůstku, protože žádný normální člověk to v reálném životě ani neumí udělat. Hele, tady je další nebožák, tak pojď. Tebe taky trošku zaškrtím, uděláme ti tež trošičku tu kyslíkovou dietu, tak? Neboj se, jsem snad debil nebo co? V životě by mě nenapadlo, ani v reálném životě, jo, někoho zabít a nechat jeho mrtvolu někde válet. Vždycky bych to někde schoval. Při nejlepším někde zašel do krematoria. Tak, aktivovat záchytný bod. Záchytný bod byl aktivován, dobrá. A tady se to kapke laginka, není to nejhorší. Myslím si, že hůř to už padnout nemůže, si myslím. Tak, a to je to, o čem jsem mluvil. Instinkt. Najednou Hitman vidí přes zdi, přes pevné objekty, kde kdo je. Dokonce i později si všimneme, že tady to zaznamenává i dráhu toho, kde zrovna kdo jde. Jo, taková čárka se objeví ve směru, kde kdo jde. Jo, takže... takže vypadá to, že tady máme něco ve stylu detektivního režimu z toho, z Batmana Arkham Ságy. Takže asi tak. A co teď? Přesně to jsem měl na mysli, takže hodíme cihlenku, tak. A teď honem, než se vrátí, odvrátili jsme pozornost, o, bacha. Tady tyhle ty žluté takové ty, jak se tomu říká, takové ty ukazovaky, nebo co to je. Jo, to je označí sílu, nebo stupeň toho, jak jste vidět, nebo ne, jak jste vidět. Kolik vám ještě prostě zbývá času, než si vás všimne nějaký bachař, nebo někdo, kdo má nějakou danou oblast na starost. Ježišmarja, to je fakt těžké. Každopádně, dámy a paní, abyste si nemysleli, jo, tak tady tenhle ten radoby instinkt, jo, můžete si ho díky hlavnímu menu to zmodifikovat, aby to nebylo tak jednoduché, aby to neukazovalo enemáky tady za stěnou. Jo, ale já si to nechám, využiju všechny možnosti, které tady tahle hra nabízí, jo, nejsem zas až takový purista, abych si to musel všechno vypínat. Zas tak, až ten Hitman mi nikdy nešel. Porcovací nůž beru. Tak, a tady je přesně to, co jsem říkal. Že ten instinkt tady dokonce ukazuje i směr nějaké té hlídky nebo prostě jakéhokoliv člověka, který rekuám nejblíž. Tak jo. Chytej! Jo, já zapomněl, ty jsi nebyl otočený. Pozdě, hochu. To mi dej, ale nebudu to používat. Jen aby tady nebyl nějaký prostě nějaké podezření, i když jo, tady je trošičku taková krev na zemi, jo, taká jistá kaňka. Ale tak můžeme říct, že někdo si tu hral s ketchupem, nebo při nejhorším tady někdo rozšlapl meloun. Taky možnost. Tak, co ty kamaráde, ty nic? No, jak chceš? Padej! Užij si let! Zapomněl si myslet na šťastnou myšlenku, jinak by si přiletěl a jednu mi natáh. Smůla. No. Stisknutím vyhledáš použitelné předměty. Tady co si je, ano, pytlíček. Brouček, pytlíček s převlíknutím se. Tak se převlíkni. Tak.
též jedna z těch hitmanových vychytávek, které dělali hitmana hitmanem, převlíkání se, aniž by ho někdo viděl se svlíkat. Že to dokonce zvládne tak rychle, že to jenom blikne a je to. Takže bych se chtěl umět tak rychle oblíkat, anebo mě to vždycky fascinovalo, jak se dokázali simici oblíkat, že prostě udělali jenom takovou tornado otočku a už byli převlíknutí z pyžama do vše každodenního do toho ohozu. Tak, teď bacha. Opět využijeme instinkt, abychom splynuli s davem. Ne, neznáte mě, já tady jsem novej. Přesně tak, protože nenosím jejich uniformu, tak nebudou podezřívaví. Ale musím si dávat bacha, přesně jak říká tady ta babka v tutoriálu. Musím si dávat bacha na nějaké další ty rádoby zahradníky, vidláky, či co to je. Tak hoši, v klidu. Klidu hoši, co pak mluvíte? Tak já nevím, třeba ta holka je nějaká jeptiška, nebo já nevím, chce být se schla stará pana až do konce života. Přesně tak, není to žádný mateřský typ. Není to její dcera, zprostě ji unesla z agentury. A zaslouží o co zemřít. Tak to nepokračovat našemu úkolu, tyjo, pěkná podlaha prosklená. Co vy tady máte? Aha. Takže vypadá to, že přes tyhle ty se nedostanu, dokud teda nějak to nezaonačíme. Takže co pak uděláme? Instinct a... Tady co si je. Jo, otočit ventil, jo, vidím, že tam jdou ty... Jo, a je pokropím, oni se budou muset jít někam jich převlíknout. Tak dobrá. Už je mi to jasné. Zahradníka to srat nemusí, ten má jenom tílko. Bez tak byl spocený. Víc spocenější než tady tělenství, kteří tady jenom chodí a buzerujou je. Jo, tak... Ten se z toho tak neposere jako tady tíhle z tí dva šašci. Počkej, tak. Může zabít, no... Mám také nutkání vytáhnout ty pistole, ale... No, nechci, aby tady bylo zbytečně moc mrtvých. Kvůli jedné naší bývalé kolegyni a mentorce na drátě. To leave the world around him unaware and untouched. Dobrá. To je přesně vizitkou tichého zabijáka, i když ne ve všech případech se tomu budu tak snažit to, aby tomu bylo vždycky. Jo, že budu tichý zabiják. V některých případech, když prostě nebude na zbyt, jo, tak hold budu muset použít i trošku drastičtější metody než nějaké tiché zabíjení. Bacha, je někdo v okénku? Není. Hopla. Co? Aha jo, ten tu. Co tu máš? Zas má tady telefon. Ty, tak ten tu má vole radost z toho, vole, že nemá rakovinu prostaty nebo varlat, nebo co to já jsem nestil to, ten začátek. No, tenhle den ti nic neposere. Až na tuhle tu maličkost. Padej. Geronimo. Co to je, ukaž to. F1. Aha jo, že já tady můžu plnit tady tyhle ty radoby, co to je? Jo, nějaké ty výzvy. Za každou misi, takže splnili jsme Geronima. To ne, ta nebohá duše musela uklouznout. s naším trošičku přičiněním. Moderní umění, tvé dílo ho zcela pohltilo, jo? Nevím koho. Zahraj to znovu.
Je. Už asi vím, trošičku se mi vybavuje ta pozdější fáze toho. Tak, prolezem. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Yeah. Tak čas se převlíknout, hochu. Čas se převlíknout, pane plešatej. Tak, dej to sem. The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise. Chameleon, další kousek výzvy splněný. Dobrá, no. Takže už chápu, co asi účelem tohle tady téhle výzva bych ji splnil. Prostě ještě najít nějaké dva obleky, za které, do kterých se můžu nasoukat. Jednodušší už to vznít nemůže. Tak, tohle schovej, nevypadáš podezřele. Tak co to tu máme, nějaký pornáč? Ne, Dogs of War! No a zrovna na Potvoru jsem četl nedávno nějaký článek o nějakém traileru na hru Dog of War. Jo, ale nevím přesně o co se jedná, protože já se o daný titul nezajímám, jo, takže necháme to radši ležet, ať tu nevznikne nějaký drp z mojí strany. Co na to tady se leskne? Důkaz? Throughout the game you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct. Aha jo, instinct, který se nám vlastně bude vyčerpávat, ten vpravo dole, tam ten žlutý páseček, to jsem zapomněl zmínit, že používáním ho se nám vyčerpává. Aspoň teda v době, kdy projdeme kolem někoho a splýváme s davem, jinak ho můžeme používat, myslím, neomezeně, mám takový dojem. Počkat, převlíknout se, do čeho? Co tu je otazník? Toto je převlek za vnitřního strážného sídla. I to jsem já, vole, ne? Ano, jsem to já, dobré. Vypnout zabezpečení. O, šikovný. Já jsem šikovný. A ty teda jdeme... Asi tady. Když to tady je červené, tak je to tady otevřít dveře, tak jdeme.